tohle je Atari 2600, které tu mám na opravu. Mám krabici stranou, protože ji nechci poškrábat. A co jsem s tím zatím prováděl? Bylo tam několikero divných zásahů od předchozího majitele, než je ten, který mi konzoli na opravu poslal. Já jsem vyčistil a opravil divně přepájené kondenzátory okolo konektoru, divně přepájený tento konektor. Opravil jsem připojení audio, tady je ground, tady je audio signál přes 1,5 kΩ ven. Tak. Opravil jsem kondenzátory, byly vyměněné, ale já jsem je ještě trošičku, respektive tento jsem připájel na lepší pozici, tyhle dva jsem vyměnil, protože se tam krásně vejdou 470 mikrofaradů Nichicon. To už by mělo vydržet navždy, snad, doufám. A tady jsem si vyznačil prostor, který nechci blokovat, takže to už můžu odstranit. Přidal jsem tam, respektive správně jsem zapojil z dodaných součástek emitorový sledovač na videovýstup. Tady je video, napájení ground, takže teď máme cinč do monitoru. A poslední závada, která zbývá, kterou už mám dobře ověřenou, tak je vadná TIA, protože negeneruje synchronizaci pro videovýstup. A tady jeden kondenzátor vyměněný současným majitelem. Není tam nic divoce zapájeno, nic umatláno, nic zkratováno, takže teď už by mělo být vše v pořádku. Bohužel, jak se zdá, tak jsme měli asi smůlu na TIA koupenou z eBay. Ukážu později, v čem je záludnost a závada. Takže připojím audio do monitoru. Hlasitost máme OK, dost hlasito. Vymotávám napáječ. Napáječ je stále odpojený. A někde jsem tu měl videokabel, který bych ho nezlomil. A do monitoru. Vyhodit. OK, takže připojuji napájení a zapínám. Nemáme cartridge. Vždycky na to zapomenu. Takže v vypnutém stavu a zapínám znovu. Tak. Tohle je naše závada. Ta závada, divoké blikání, je způsobena tím, že nemáme správně synchronizaci. Což by teoreticky šlo opravit, ale zjevně máme vadný čip a já ukážu, co konkrétně. Tak. Vypnu monitor, protože to blikání mě ruší. Nemusíme se na ně dívat. A zelený kanál si připojím na
správně vypadající výstup z TIA. To znamená třeba sem. Nejsem si jistý, který z výstupů to je, ale to nás teď netrápí. Důležité je to porovnání se špatným výstupem a to je žlutý kanál. Tak, zasynchronizuji. A tohle je ten náš problém. Amplituda signálu pro synchronizaci je natolik nízká, že už nestačí k vybuzení CD4050 a ve videu synchronizace chybí, proto obraz bliká, nefunguje ani řádková, ani snímková synchronizace. OK, vyměním TIA za tu z eBay, vypínám napájení, vytahuji napáječ. Jo, co jsem ještě chtěl ukázat, než to zcela vypnu, tak pointa je, že s poškozenou TIA funguje zvuk bez problémů. Přepneme další hru. Moment, čím se přepíná? Tímhle. Tím se přepínají hry. Až do... Teď tam mám letadla. Resetuji. Letadla vrčí. Přepnu. Letadla vrčí. Stíhačky taky dělají zvuk. Vše se zdá, že funguje správně. OK. Zkoušel jsem to dlouhodobě. Nechal jsem to zapnuté asi půl hodiny. Napáječ vytažený. Teď můžu odpojit vadnou TIA, vytáhnout z patice. Opatrným vyvykláním nahoru. Potřebuji ještě jeden tenčí šroubovák, abych nepoškodil vývody. OK. Naše TIA je venku. Odkládám a beru tu z eBay. Dávám si pozor na to, abych měl zářez na správném místě. Abych neohnul žádnou z nožiček. OK, je tam. Orientuji se podle jedničky zde, nikoliv podle zářezu na patici, ten je obráceně. Je spíš chyba při výrobě. Tak, připojuji adaptér a zapínám konzoli. Teď je obraz v pořádku. Spouštím hru a zvuk funguje. No, pointa je, že tahle TIA už po několikáté přestane hrát během prostě během něčeho, nevím čeho. Přepnu hru, dáme tam letadlo, tak, reset. A zatím zvuk funguje. Tak, schválně necháme to tak dlouho, dokud se zvuk neporouchá.
Na nic nesahám. Mám jenom připojený joystick a ovládám letadlo joystickem, nic jiného. Aby bylo vidět vše. Jsem zvědavý, jestli se tentokrát ta TIA opravdu porouchá, jako se to stalo vždy předtím. Dobře, zkusíme to trošku i hrát. Abych netrávil čas úplně z Bůh darma, tak zkusím párkrát letadlo sestřelit. Tentokrát ten zvuk funguje možná déle než předtím. A ne se porouchat. Dobře, nechám to běžet. Mimochodem, když se podívám na videosignál, tak je vidět, že amplituda synchronizace i toho videa je stejná. Takže tahle ula má v pořádku video. Ostatně obraz je vidět. A už stichl zvuk. Během nastavování foťáku na stativu. A teď už je zvuk porouchaný. Aniž bych sahal na konzoli, samo od sebe stichne. Takže podezřívám TIA, že je vadná takovým způsobem, že se zahřeje, aniž by to bylo citelné. Já si myslím, že má výrazně pod 35 stupňů Celsia. Nemám při ruce asi baterii do teploměru. Mám. Tak to zkusíme. Jakou teplotu teď ukazuje. A dochází mi baterie v kameře. Tak. Doufám, že se to nepřeruší. No, tak ukaž. 25, 26, 27 stupňů Celsia. Moment, laser. Tak. 27 stupňů Celsia. Ten čip není teplý, nebo má běžnou provozní teplotu. Jo? Ale přesto to stačí k tomu, že se po chvilce provozu takhle porouchá a je potřeba ho nechat vychladnout. Já si myslím, že prodejce ani netušil, že ten čip je vadný, ale bohužel stalo se. No, tak tohle jsou teď mé trable s konzolí Atari 2600. A teď spustím hru. Teď už v reproduktoru jenom tak lehce lupne a žádný zvuk se negeneruje.